Ahoj, já jsem Maki a vidím vás zase další Robloxu s Vendou. A dneska tady máme po další době banána. Mám chuť si zahrát banána, bohužel žádná nová mapa tady není a asi nevím, co dáme. Je na supermarket. Asi jo. Dáme klasický escape, určitě se pak kouknu do shopu, protože by mě to dost zajímalo, co je tady novýho, jestli tady nejsou nějaký nový skiny. Venda říkal, že nějaká tyčinka nebo co, teďka na začátek. Čokoládová tyčinka, že můžete být jako banán, je to fakt divný. No, tak uvidíme. Co na začátku, tak jsem dostala 200 coinů, což je celkem dost. Docela jo, tak já jsem myslel, že dostala jsem 20. Což je docela málo na jednu stranu. Oproti mě ano. To je ono. Já už teď čekám u jednoho puzzlu, takže... Já teďka taky. To si děláš legraci? Co? Přesně kde já jsem byl u toho puzzlu, jsem musel u mě spavnout, děláš si legraci přesně. Jej, tak to je nemilé. Jinak, 7-4-2 je kód, jo? 7-4-2 jsem u toho. Tak super. 7... Já jsem to rovnou i napsal, jo? 7-4-2. Máme to, pecka. Mám dortík, tak jdu za dortíkem. Já jsem teďka udělal taky jeden ten puzzle, hezký. Krása, tyjo, my jedem celkem. My jsme se profíci. Banán, tak to nechci. Hele, my už jsme profíci. Aha, ale tam je coin, no teďka jsem dostala celkem dost coinů. Ty, kde je ten dort? Další puzzle, dobré, easy. Já nevím, zatím jsem ten dort jo, taky neviděl. Mám ho. On je na druhé straně, jak jsme se spavnuli, tak na druhé straně, jakoby. Jo. Když půjdeš rovně. Ale mám tady kolečko, tak udělám teďka kolečko. Máme všechny tři, máme všechny kolečka udělaný. Ty kráso. Všechny kolečka. Myslíš pak profíci už ten dort a je to hotový. Jo. Jeden dortík nám chybí. Tím pádem asi někdo to bude mít jo, u sebe, bych řekla. Kluk má. Jo. Já mám taky jednoho. Ale radši ho beru, kdyby náhodou třeba tam byl rychlejší. Běž to dodělat ty za to aspoň dostaneš bonus, že jo? No jasný, a ten kluk je pomalej. Aha, mě někdo tady furt klouže, nechápu, proč se tady furt stále někdo klouže. Takže teďka už v podstatě počkat jenom 40 sekund. Jo. To je dobrý. My jedem jak svině. Dobrý, jako jo, no. To se fakt teďka... divím, jako. Teďka by tady mohly být ještě třeba nějaký ty dárečky nebo ta sakra, ale banán je očividně taky nějaký dobrý. Jo. Teďka už jako už celkem mě vlastně tři lidi zabil, což je celkem dobrý. No, to jako, no docela jo teda. Já tady hezky koukám, jsem jakoby u exitu a jsem vlastně u toho dortu u exitu a koukám na banána, který vlastně chodí v té druhé části mapy. Takže jsme celkem jako v klidu, tady schovaný, takže pohoda. Ještě minutku počkáme. Minutku, 10 sekund, 8, 7, jo, a jo, 6, pravda, sorry, 5. Já jsem vlastně zapomněl na to, že na té minutě už můžeš zrhnout, takže easy. Ano, tady se to přece otevírá. Krása, jsem venku, krása. Jdem se podívat hezky na... banány. Hele, tohle je nějaký na kód můžete dostat nějakou takovou novou tyčinku. Na kód? S kódem, potřebuješ tady nějaký kód. To jdu najít. Nevím, jestli tady bylo dřív napsaný, jestli to very rare nebo ne. Ale nevím. Tom nevím proč, ale ukazuje se mi tady, že jako všechny kódy jsou jako už jako prošlý, takže těžko říct. Jakoby na kód tady mám tu jako na záda. Je takhle. Zajímavý. Jdem se kouknout, jestli tady něco není. Něco, co by mě jako zaujalo, protože mám celkem jako dost coinů, 4600. Už je tolik. Jo, celkem by se mi možná líbila tohleto, ale na to ještě nemám. A nechci čokoládovou tyčinku? Nechci čokoládovou tyčinku. No, čokoládová tyčinka je na začátku, ne? Jo, to je úplně nahoře. To je tohleto, no. To... Zrovna růžovej, no nevím. Ale možná to vedle, to vypadá jako fakt zajímavě. Vidíte, já jsem propásla to, že se dávala nějaká mapa. Nevadí, je to ten house. Dobrý, už jsem si říkala, že jestli náhodou nejsiš banán. Ne. To je dobře. Jo, já si taky myslím. Ale teďka nevím, jestli je ten mod...
s tím, že se tady utíká. Nebo víš, co myslím? Jo, jestli to ti nepovím. Ale udělal jsem jedno kolo. Aha. Takže za to jsem rád. Ano. Když má někdo zase kouzá. Jo, slyším. A, teď mám puzzle, jasně. Tak teďko nějak ten obraz dám dohromady. Aha. Bude snad easy, šup, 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 šup. Šup, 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 šup. Jo, mám ho. Uspět Pecka. Mám dort, jeden. Pecka. Hele, koníček si tady vezmu. Já banán bude někde blízko a tady teďko týpek nemá najednou vyběhnul a prostě utíkal. Utíkal, jo. Rychlosti závodu, rychlosti světla. Jo. Jinak neviděl jsi někde ty čísla? Myslím, že ale jsi... ještě ne. Ký naprd, nepsal to tam někde? Ne! Já jsem se ho nevšim! Ježíš, on je banán takhle, teda banán. Ten dort takhle nahoře, jo. Jo, tady je vždycky. To takový nezvyk, on vždycky byl, že jo, daný tam v těch zadních dveřích třeba. Je to taky, ale teda, já si schodů. Víc pamatuju spíš ho tady, no, teda. Mhm. Taky to, protože vím, že na té mapě většinou si byla právě bananty. Fakt? Jo. Tak to je docelkem dobrý, to jo. To není dobrý. Se nepamatuju. Tak vstaň, ale ježišmarja, ta moje postava zase se úplně zabugovala. Jsi to? Jsi uklouznul? Uklouznul a úplně totálně jsem se zatočil, zamotal, no prostě nepochopil jsem to. Aha. Dost naprtnou. Jinak, nechci mi říkat, Maki, ale proč jsi banan? Ty jsi to všimnul. Ne, ne. No, všimnul, no, když samozřejmě zase nic neříkáš, skoro. A vždyť jsem mluvila celou dobu. Ne, taky si jo, pak přestal a mluvím celou dobu. Ne. Já a jsem se právě hlavně snažila to, aby právě ne. Si to nepoznala, že tady mluvím jak ten vocas furt. Právě, že ne, protože jsi skoro nemluvila. A hlavně, taky další věc, konečně no. Tady někdo rozdává samozřejmě i ty pastičky, ale hlavně... neviděl jsem tě za celou hru, takže no. Viděl. No, já už tě kousla. Zmetek. Celkem dávám pasti, to je pravda. No. Už všude kempíte, ne? I navíc, jaký všimla jsi z toho, že tam dole vpravo nebo vlevo se taky ukazuje, že jsi to ty? Já vím. No, to já jsem předtím nevěděl. Jaha. To je tam celkem dlouho, ne, jo, no. Že ne. Ale mě taky divný, že nevíš ani ty čísla, jo, doposavat taky, že jsi je nenašla, protože samozřejmě je nehledáš, že jo, logicky. No, to je pravda. Ne, ty vogo, no to je, hele, venda. Nech mě! Máš ještě jedno srdíčko, pohoda. To není pohoda. Máš tam, když tak u toho cauldronu, tam byla jedna. Jeden. Jo, sorry, ono jak je tam mapa tmavá a jak já svítím, tak ty jo, pomalu jakože moc toho nech nevidím. Nech mě bej, co furt u mě? Yes, sorry. Maria. A oni se všichni kempej, ne? Jo, díky, to říkám. Já jsem ti i říkal, kde je jeden, ty jsi za ním nešla. No, tak sorry. To ti neprobím. A dobrý. Ale už jenom 4 mi chybí. Pojď sem holčičko, neboj, puzzlík nedokončíš, tak jo, sakra, dokončíš. Ne, vy už můžete zdrát, no to ne. Oh, oni všichni budou určitě na druhé straně, no. Bože tak. Jeden ještě dole. A nevidím toho druhýho tady. Ne, proč jsem utíkala? Proč jsem šla na tu druhou stranu? Nevadí, ale celkem dost jsem jich zabila, bych řekla. Celkem dost. Dobrý, tak jo, kupujem si novýho toho banána. A rovnou si ho i mám ho equip playho. A ten vypadá celkem jako hezky, bych řekla. Takže počkáme si na další hru. Sice banán nebudu, takže si to nevyzkouším, ale to nevadí. Dobře. Tak, schválně, kdo bude banán. Opět je escape. A že by venoušek. Že by. Že by.
Ještě tam teda napsaný nejseš, ale nebyl jsi tady, takže už mi to bylo nějaké podezřelé. No a jsem takovej hezkej vánoční... Hezkej vánoční... Banánek. Yeah, takový tak mňamozní, je. Ahoj! Ah! Proč se mi neukázalo, že jsi tady? No to já nevím. Asi to znamená, že jsou tady ty zelený oči, to možná bylo ono. Makinko! Makinko, to nevadí. Jak jako nevadí? Furt za mnou běžíš, ne ty vogo? Maki! Očividně jo. Maki! Očividně jo. Vidím, to Maki zdrhá. No tak samozřejmě, že jo. Jak musela samozřejmě? Musela jsem tady utíkat. Instantně za mnou, prostě ahoj Venoušku, já si tě tady obejmu. Ty si můžeš aspoň dát papu. Papu dokonce. Ano, no, ano. To teda ne. Takhle to má být, dobrovolně mi máš. Joha, tak holka to pěkně dobře zabugovala, no. Holka... Co? Vyskákala. Ale já jsem ji dostal. To jste čekala, co? No. Okej. Okay. Ona vyskákala po barelech nahoru a prostě očekávala, že já se tam nedostanu, že mi to třeba nenapadne, nebo co takový, ale já jsem instantně naskákal a čau. A teďko bude jedna z těch prvních mrtvejch za chvilku. Aha. To je velmi dobré, to se mi líbí. Teďko myslím, že jsem viděl Maki, ahoj! Druhej kousanec hezky, no. Ale teďko ještě nejít ty holky. Ale kdo si nám to tady zamotal? Prčic. Maki! Takže Maki bude první mrtvá? To se až tak asi, že jsem k tobě nemohl! Mařeno. Pasi. Ne ty... Co tak? Ty jsi to chtěla oběhnout? Ah! Ne, kousek mi chyběl. Takže Maki je ta první, která se nechala chytit, ale... Já jsem chtěla jít tam totiž pro další dort, ne? A ty jsi tam najednou zjebil. Dáme asi jinýho člověka tady na ty záda, protože já vůbec, jak má tu ten klobouk, tak přesto nevidím, jestli tam jdeš nebo ne. Takže se vrátím k mý krásný tady no. Starý, šišmarak se to jmenuje. Ne, že kasičky, no truhličky růžový, která prostě je viditelná. To jestli tam je nebo není, že jo. Hej. Nevím, spek tetit, jak se mu to povede, máš už jenom minutu 20, Vendo, a no, myslím oni si, že to hrozně jako, já je nemůžu vůbec jako vidět za celou hru, jo, což je taky hrozně jako na prd. Jo. Ale jako vedeš si dobře, hele, a další. Jde, to je nemilé. Pojď, no nadhera. Ještě toho kluka by si mohl vlastně, dodělali dort, dodělali dort, to je nemilé. Tady mám dalšího, tak dobré. Je. Tady mám další holku, tak taky pojď. Krása, krása. Jak no. To, že jí to nezabilo celou? Jo, zabilo, dobrý, už jsem se divila. No, to už... Tak už dobrý. Dobrý, bohužel. A dobře, já jsem spokojený, aspoň teda, kolik jsi mi zabil? Raz, dva, tři, čtyři, pět? Čtyři. Čtyři si zabil, jeden to lívnul, tři utekli a jeden, nevím co. Asi podle mě nehrál, jak to tak vypadá, no. Asi tak. Dáme si ještě jednu hru, protože tohle byla fajn dobrá. Tak, krása. Dobrý, Venda není. A máme školu. Vážně se teďko přesvědčovala, jestli nejsem? Jo. Ale tak na jednu stranu zase já teďko beru, teďko, že to bude fajn v tom stylu, že konečně ani jeden z nás není banán, tak by to mohla být pohodička, viď? To je pravda, akorát se u mě tyho banán spawnul v pohodě, tady já, nic není. Já jsem udělal jedno to kolo. Aha. Mám banán, ne banán. mám máš dort. Banán, jo? Já se třeba divím, že tady třeba nedáváš dohromady nějaký banán jako dort. To by bylo celkem srandovní, bych řekl, ne? To by bylo hustým. Oproti tomu, že dáváš dohromady dort, tak máš snad dělat banán, ne? Ta hra se jmenuje banán, tak... Jako, bylo by to podle mě fajn. Teďko dělám další kolo. Aha. Já tady zdrhám před banánem zrovna, takže... snažím se Maki utíkat. Maki ani nedutá. Ani nedutá, celkem mě štve. Dneska je jako fakt svítí hodně sluníčko, tak jasno je. A úplně mě vadí, jak ten monitor, jakoby ty hry.
co hrajem, tak mám strašně tmavý, jako by ty mapy mám strašně tmavý. Jam, takže úplně takový to jako mžouram, jako není tam něco? Jako chápeme se. Já jsem spíš čekal, že Maky řekne, že již tve, že vlastně ona úplně totálně září na webce. Ne, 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 to mi nevadí, to je celkem jako dobrý světlo, že jsem nepotřebovala vlastně ani světlo, ale co mě štve tak je, že fakt je jako hodně svítí a já prostě ty hry pořádně nevidím. Hmm. Jinak, nemáš čísla? Nemám čísla, zrovna mám jenom jedno srdíčko. Jo. Ten banán je fakt dobrý. Dobrý. Jo, já teda jsem taky nenašel ty čísla, ale našel jsem tam, kde to právě můžeš dát ty čísla. Jo, to no. Já taky, no, teďka jsem u toho. Je docela dost jako naprt, no. Naprt, no, já potřebuju dát dortík do tělocvičny. Jo, tam byl zrovna, pozor. Super, právě jsem umřela. Aha. Rip. Dobře. A říkám si, že po tomhletom videjku si jdem dát oběd. To jako fakt? Díky teprve půl jako 12. Fakt. Já mám celkem hlad už. Yeah. Yeah. Respekt, teď Vendu. Jak na tom je. Tady nám krásně Ana utíká. Vendo, zapozuj nám. Ok, tak nic moc teda. Jo, lepší, lepší, lepší. No, tak chvilku trvá, než to naklikám, no. Jinak celkem jako žádný skoro puzzle jste neudělali. Jinak vůbec jsem je skoro právě nemohla najít. Jakože ty já puzzle právě taky ne, ale hlavně hledám teďko právě třeba, jestli tady nejsou ty čísla někde v tomhle tom. Jo. Tady někde by to mohlo být schovaný, veď, ale nevím. Mm. Ono je napřed, že ono to je, že jakoby na té zemi prostě daný, tak takový to... A navíc to je většinou fialovo-modrý, to málo kdy jako vidíte pořádně. Ale nevidím, nevím, kde to prostě je, ale vím, kdyby to aspoň někdo napsal, když to bude třeba vědět. Tak, když tak dělej prostě něco jiného. Řekla bych, že máte udělaný kolečka a to je tak všechny, jeden obraz. No, ty kolečka jsem totiž udělal já, víš. Aha, jeden obraz asi. Máš vždycky další. A to. Jinak všimla jsem si, já jsem si teďka přeměnila ty pasti, všichni, já, ty i vlastně teďka Evely, tak jsme všichni měli stejný pasti, ty malý, který nejsou moc vidět. Já jsem si tam teďka dala ty veliký, který jsou vidět. Ty neviditelný jsou takový jako fakt neviditelný, no co si budeme. Já právě mám ty neviditelný, no. No tak do tě aspoň ten puzzle dělej. Hop, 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 mám to, dobrý. Dobrý, a ještě minuta teda. Je! Yeah. Vidíte někde ty čísla? Nevidím, Bendo, nevidím, ale seš v řiti a asi umřeš. No, ježišmarja, ne, já do kaštu jste, jestli to... Nevadí. Jsme nic neměli, takže to nemělo smysl moc. Je to pravda, nevadí. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme do další videa, popřípadě dalšího banána, mějte se krásně a čus. Čus.